Tak třetí titul v řadě, je to splněný sen? Tak sen, jak jsme si to řekli z Hecu tenkrát a povedlo se to, splnilo se to. Letošní titul, řeknu, asi byl nejméně náročný na mou psychiku, protože prostě s tím Morrisonem je hrozná síla. A co se týče celkově stolního tenisu a Wavelbird, já bych chtěl hrozně moc poděkovat sponzorům, úžasným fanouškům, prostě lidem, kteří se kolem toho motali, ať jsou to kluci z Bčka, lidi, co připravovali občerstvení, ať jsou to lidi z kulturáků, ať jsou to média, kteří nás podporovali, ať seš to ty, Ondro. V každém případě si myslím, že to, co jsme dokázali za ty 4 roky, prostě je úžasný pokrok a ukázali jsme možná, jak to dělat a aby dokázat lidi dostat do těch hál a aby to prostě fungovalo. Takže já jsem maximálně spokojený a teď se budu věnovat mladým mládeži. Teď máme nějaké jednání ještě o tom, aby se aspoň pár zápasů v tom Wavelbirdě furt hrálo, aby se nestratil nějaký kontakt a nějaké věci. Myslím si, že to všechno spěje jako ke zdárnému konci se domluvit. Takže bych byl jenom rád, a aby tam znova Petr Korbelu jezdil, Tomáš Demku, Tomáš Tegler, protože Pavel odchází do Torunie, Masataka Morrisono jde do Německa, do Bundesligy, mají tam 2 nové posily teďkom. To znamená, určitě bych byl rád, kdyby se pár takových těch výjimečných zápasů, jako je Champions League nebo nějaký playoff třeba v Wavelbirdě hrálo, a myslím si, že i ty diváci by byli vděční. Bude potom větší žízeň, větší hlad a myslím si, že pak přijde zase plná hala. Ty jsi říkal, že na začátku ten cíl hat-tricku byl z Hecu, tak kdy jsi už věřil, že to dopadne? Já jsem věřil, že to dopadne po loňské sezóně, když příchodem Morrisona. Protože jsem si říkal, že pokud budeme zdraví a budeme v absolutní pohodě všichni, že bychom v podstatě neměli prohrát, což se potvrdilo celou sezónu. Ty jsi už zmínil jednou diváky, nicméně ještě jednou na ně musíme narazit, co diváci a ping-pong v Havlíčkově Brodě. Tak úžasný, jako to nikde nebylo, aby přišlo na Düsseldorf 800 lidí, aby na Champions League jezdili výjezdy do Francie zdálený, do Německa, prostě všude, to si myslím, že nemá obdoby a já bych jim ještě jednou chtěl strašně moc poděkovat všem. Ještě jednou teda otázka na to, co bude s ping-pongem v Havlíčkově Brodě. Tak v Havlíčkovém Brodě bude momentálně, se mi povedlo koupit tělocvičnu střední odborné zemědělské školy, která skončila. Mělo by plus nějaký zázemí, kde by se mělo udělat ubytování, mělo by se tam udělat v podstatě spaní a přichází k nám trénovat pan Karol Korbel, což je otec Petra. Je to trenér, který to naučil x reprezentantů a myslím si, že nám se mládež docela daří a tím pádem teď otvíráme brány vlastně pro všechny lidi z Kraje Vysočina, pro všechny malý ty špunty a budeme je chtít něco naučit a budeme se je snažit vychovat. A trošku polotajním si myslím, tak třeba za nějaký 3-4 roky nějaký návrat třeba zase do naší nejvyšší soutěže určitě nevylučuji.